Pojď Česka, pojď, sedí, za ním, za ním, pojď! Pojď, Deny, pojď, hezky Deny, pojď ním, pojď, makej, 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 15. hop! Čtvrtá příčka a Filip Černý, Středočeský kraj, 25-29. A na stupínky pozvu bronzového Tomáše. Pana Martina, doktora aneb na třetím místě a bronzový Tomáš Obdržálek, Zlínský kraj. Na druhém místě aneb stříbrnou pozici Matěj Stránský, Praha. Nejlepším z nejlepších, aneb olympijským vítězem se stává Matyáš Fiala, Plzeňský kraj. Toto je trojice nejlepších. Matyáš Fiala, Matěj Stránský, Tomáš Obdržálek. Pánové, gratulujeme! Děkujeme trojici nejlepších.